Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma práce s mimozemskými bytostmi. Emery říká: po několika letech v projektech získáš vysoké oprávnění a projdeš mnoha briefingy o různých scénářích a mimozemcích a získáš přístup k nejnovějším informacím uložených ve fantastických knihovnách. Vše je také nahrané na počítačových sítích. Při svém vzdělávání velmi rychle pochopíte, že jste součástí obrovského spektra nejrůznějších bytostí, rozšířených napříč celým vesmírem. Je to jako když skočíš do moře hledat živočišné druhy. Kolik jich při jednom skoku najdeš? Vesmír je v tomto úplně stejný. Existuje nepředstavitelné množství bytostí a ras a vyspělé bytosti už nepotřebují ke svému přežití obyvatelnou planetu. Už dávno ovládli technologii vytváření vlastních planet a kosmických stanic. Některé bytosti se planety ani nedotknou. Cestují svými obřími plavidly, která mají v průměru stovky kilometrů a napodobují na nich veškeré planetární podmínky pro život, jako jsou ostrovy, oceán, výroba potravin a další. V souhvězdí Pastýře žije velká spousta ras a některé z nich žijí na uměle vyrobených kosmických stanicích, jež vypadají jako obří meteority. Některá jejich plavidla měří přes 50 km a některá jsou zase velká jako nákladní auto. Tady mají svoje rodiny, vychovávají zde děti, vzdělávají se a vysoké inteligence dosahují už v prvních 2 až 3 letech života. Mají velkou schopnost vlastní sebeléčby a regenerace, podobně jako má třeba aligátor, který má schopnost přežít, když jeden aligátor druhému utrhne nohu a kdy během pouhých několika týdnů proběhne koagulace a bez jakékoliv infekce jim noha opět doroste. V některých projektech jsme se snažili napodobit tuto reptiliánskou schopnost a léčivé faktory reptiliánské genetické DNA. V Mahabharátě a Védách je zmiňovaná zlá reptiliánská rasa zvaná Rakšasové, ale je tu také přítomná benevolentní rasa zvaná Nágové, která byla spodobněna v řadě chrámů, kde můžeme vidět lidské bytosti s plazím ocasem. Tito lidští hybridi byli považováni za bohy. Byli údajně velmi dobří, vyspělí a chtěli, abychom přijali morální hodnoty a naučili se spolu vycházet. Reptiliáni věří, že byli první ve vesmíru a v naší sluneční soustavě, že zde zasadili život a v průběhu miliard let se kolem nich vytvořily různé formace jejich genetického původu. Zdá se, že jsme s touto rasou spřízněni a neseme také jejich DNA. Ta benevolentní rasa také hovořila o drakoniánech, kterým čelí ve vesmíru téměř všichni. Drakoniáni se snaží dobývat a napadat kohokoliv, koho najdou. Mezi reptiliány proběhla v minulosti diaspora, což je proces, kdy se určitá civilizace rozdělí na duchovně orientovanou skupinu a negativní bojovou část. Benevolentní mimozemšťané už dlouho spolupracují s vládami i vojensko-průmyslovým komplexem a chtěli by na 100% komunikovat s běžnou populací, aby došlo co nejdříve k oficiálnímu odhalení jejich přítomností na planetě. Účastí na humanitárních projektech ukazují svoji ochotu spolupracovat a touhu potom, abychom poznali jejich fyziologii
zvykli si na ně a ztratili obavy a předsudky, což je prvním krokem pro vzájemnou lidsko-mimozemskou interakci pro získání důvěry. Mnoho lidí si myslí, že inteligentní mimozemci žijí pouze v atmosféře, ale není tomu tak. Mnohé bytosti žijí ve vodě a pocházejí z vodních planet. Z plejádského systému pochází akvafariáni a jejich přirozeným prostředím je voda, která tvoří 98% jejich planety. Na těchto bytostech jsme pracovali pod vodou. Mnohé operační sály jsou naplněné zcela sladkou nebo slanou vodou. Bitva je prováděna pod vodou ve speciálních skafandrech zatíženými magnety, abychom stáli pevně na zemi. Celá operace je velice fyzicky náročná. Nevím, zda to způsobuje pobyt pod vodou nebo náročnější dýchání. Každopádně je to velká mentální námaha a působí tu také energie vody. Při rozsáhlých pitvách spotřebováváme také mnohem více kyslíku. Vodních mimozemců je mnoho typů. Některé vypadají jako kapustňáci nebo delfíni. Někteří mají od pasu dolů šupiny společně s ploutvemi. Od hrudníku nahoru však vypadají zcela lidsky. Odtud asi pochází fenomén mořské pany. Lidé objevili pod mořem spoustu rozsáhlých měst, ale mocenský systém všechny informace, které nejsou slučitelné se lží, kterou vytvořili pro nevědomou lidskou masu, zamlčuje, popírá nebo ignoruje za masivní podpory ovládaného informačního mainstreamu. To dokumentuje, že zde mimozemci v minulosti žili a dokonce stále žijí. Třeba v Asii je velké množství nejrůznějších informací o existenci mořských panen. Japonci mají historickou zkušenost s mořskými bytostmi a striktně dodržují to, že nikdo nesmí nikdy nechávat malé děti u moře bez dozoru. Dodnes mají po celém pobřeží nainstalované tabule, které varují před kapami, mořskými panami. Podle doložených informací a legend se jedná o reptiliánské vodní bytosti, které vychází z vody, uchvacují děti a táhnou je zpět do vody. Mluví původním japonským jazykem a z místních si dělají legraci. Často jsou velmi hrubí, sprostí a arrogantní. Tak, to je pro tento díl vše. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího dílu naslyšenou.